Čusem, jsem Živlíka, dneska tady do Živlíku z Venvaky Craftu Smaky. Ahoj. A dneska, jak si můžete všimnout, jsme tady teďko v tom dole, tam co jsme tady minule Smaky na konci s tím, blbili s těma dynamitama. Smaky to tady hezky nějak jakhle zvelebila, takže tady máme takovýhle bílý a růžový. Je to docela zajímavý. A Smaky už tam... Bude si to střídat. Jo, tady nás Smaky teďko tady čeká. Dneska půjdeme tady kouknout do nějaký kejvky, protože tady je nějaká velká kejvka, kterou půjdeme teda mu tady proskoumat. Protože mě strašně zaujala tohleto, já nevím, co to je. Co to je? Red Shrimming Mushroom. Takže tady jsou nějaký teda nový ty... Hele, to jde rozbít. Wow, to je z nějaký botanie. Na to koukám, no nevím. Mám další. Jej. OK. No, takže máme se rozhodně na co těšit, dneska to bude zajímavý. Tam nahoře jsou zelený houby dokonce. Mám zlato. Jo, máš nad sebou to? Iron. Je, tam jsou taky. Počkej, zelený houby právě koukám. Počkej, tak já teď mám schody. Dobře. Takže, OK, lidi, koukneme se na to. A jsem na to hodně zvědavý, kam se dneska dostaneme, jestli třeba najdeme i nějaký diamanty, nebo něco takhle. Třeba tady bude nějaká velká kejvka, ještě uvidíme. Máme se rozhodně na co těšit. Pokud se vám bude videjko líbit, tak určitě budeme moc rádi, když hodíte like. A když to bude 800 likeů, jako vždycky bude to vážně super. Nicméně se už o to pořádně vrhnout. Maky, ano. Já jdu nahoru? Jo, dávej torčky po pravé straně. Jo, dám, budu to tam dávat. Zatím teda samý. Oh, už jsou tady skeletoni do háje. Kam jsi šel? Dva, nahoru jsem šel. Jo, úplně. Slyším vidra. Vidra. Aha. Jak můžeš slyšet vidra? Ježišmarja, mají furt po mě střílej, Maky! Ano. Pomoc mi. Máš brnění, jo? No mám, ale já mám dvě hápka. Skoro po mně, hej. Jo, já mám... Ty jak kudy jsi šel? Já tady mám nějaký. Já šel nahoru? Tady mám. A kam jsi šla ty? No nahoru. No ale za mnou asi evidentně ne. Kam jsem dávala ty schody? Já budu asi mrtvá. Já šel taky tam potom. Doufám, že se Smaky neumře teďko. Ne, neumřela jsem. Tak kam jsi šel? No teď jsem dole. Protože jsem právě zdrhal. Tady jsem. Jo, ty jsi šel tudy, tak já no. Šel na druhou stranu. Koukám, že máš taky málo těch srdíček, takže jo, se radši musíme právě chvilku vyhýlovat. Já právě fakt úplně málo těch srdíček mám, takže se rovnou i napiju. Ať mám všechno hezky uspořádaný. No a můžeme jít rovnou dál, takže já paráda. Já jsem šel totiž tudy. Aha, no já šel tu druhou stranu, právě si říkám, kde ta Maky je. Ale pojď, je tam, mám tam nový odečko. Orečko. Odečko. Proč říkám to odečko? Já nevím, Maky má prostě odečka, tady koukám. Ano. Co to je? Počkej. No nevím. Ember Ore. K čemu to je? Nevím. Schválně, dáme to Erko. Účko možná spíš teda jedině. Jo, co se z toho dá dělat? Block of Ember. Budu nějaký artefakt potom. Wow. Biome Finder dokonce si můžeme potom vycraftit, Maky. Asi umřu. Nějaká věcička, co nám bude vyhledávat umřu. Biomy. Jdu za tebou! Neumřu. Takže ti třeba vyhledáme to tvoje oblíbený, ten jungle biom. Mám další. Super. O, pozor, je tam hodně. Co tam je? No, hodně jich tam je. Já po nich začnu střílet, jo? Já jsem si s sebou vzal dokonce... Ups. Pardon. Zajku. Mini... What? Viděli jste to lidi, co se sakra stalo? Po mně začal ten Enderman střílet nějakým laserem. Vážně jsi teďka udělal ty? Co? Ohňostroj? No právě říkám, já jsem dostal achievement za to, že... Já to slyšela ten... právě až u sebe nahoře. Aha, právě Enderman po mně začal střílet laserem a já za to dostal achievement. Jo, super. Jako nevím, co to sakra bylo. Oh, je tady. Lidi, chápete to? Baby Enderman. Maky, portni se na mě rychle. Počkej, já už jsem tam skoro u tebe. Stačí se, když se portneš, Maky. Ale víš, že já to neumím. Boha. Ještě jsi mě to nenaučil. Už jsi tam u mě, nebo ne? Jo. Pozor, je tam Baby Enderman, který po tobě bude střílet laserama. Laserama? Já jsem teďko za tebou. No právě, já to taky nechápu, no, že úplně takový... To je on! Sabo, vidíš ho? Jo. Nesmíš na něj koukat. Já nekoukal. No, očividně si nevím, divný to bylo prostě, no. Tak, je mrtvej, to je hlavní. Je. Yeah. Dobrý, už jsme nahoře. Zap to. Promiň, se do tebe švihnu. Neprominu. Máš smůlu. Dobrý, je to tam. Okej, okay, tady
nic není, tak já tohle vytěžím. Jo, web iron, já už jdu jaký zpátky. Teď koukáme, máme ten, máme coal, tak ten se nám možná bude hodit. Myslím si, že už ho moc teďko nemáme. My jsme, co si pamatuju, když jsme byli... Máme tam furt stack. Aha, dobře, tak. Tak to stačí. Ne, já vím, že jsme minule, když jsme v pozadí ještě šli minovat, tak jsme tam nabrali asi 4 staky, takže jenom od té doby bohužel už toho trošičku vypadlo. No. Okay. Nebo vymajnovalo. Už jsme to vypálili, boha. Proč je jít sem dolů, tam vypadá, že si bude láva. Hele, mohli bychom právě najít diamanty, to by bylo být fajn. Zase je tady ta kytka, tady máme vodu, já ji asi za to. Já už jsem dole. Yeah. U tebe. Yeah. Maky, děláš to špatně. V pohodě. Já to udělám, jo? Dobře. dobře, no. Tak já většinou doplavu přímo ke zdroji. Dobrý, už to mám. A zdroj většinou zadělám. Dobrý, jen musíš. Ale to je škoda. Víš. Mám to. Jasně, tady je ten. No, jo, očkej, Maky. Tady byla láva. Je tam, je byla nebo ne? Ještě je? Byla. Aha. Jibočky, jo, je. Super, já tady vezmu ten ember. Jo, byl tam. Jakoby láva tady je, ale... No. To tu vezmu všechno. Je. Už máme hezky. Iron hezky. Jinak, jaký jsme si udělali ale teda... Ale úplně zbytečný to tady je. Jo, tak tam nejdu. Já jdu nahoru. Udělali jsme si ironový chestplaty, takže to vypadá fajnově. Celý armor. Jo. No, chestplaty, no, to je armor. Jinak, počkej, to mě napadlo, ty máš už ten diamant, ty máš vlastně diamanty od minula, že jo? Jo, ale jsou furt v čestce. Mě napadlo, že bychom mohli v podstatě si z nich udělat krumpač, mohli bychom se udělat z toho obsidianu, co je dole, bychom si mohli udělat potom portál do nedru. Jo, to určitě. Protože v podstatě mě jako docela dost zajímá, jak to bude jako vypadat tady v tomto modpacku. Ten nedr, třeba, já nevím, že tam bude... Nechci nic říkat, ale nedrovský obchodník nějaký. Jo, tak to zase nevím. To asi ne. Sapo. Dobrý. Cajk. Půjdeme... na tvoji stranu. Dobře, tak jdeme na moji stranu. Tady to bude jaký zajímavý. Vím, že tady jaký byly nějaký věci. O. Oh. Hele, zlato? Zlato nemáme. Že ne? Já už jsem nějaký sebrala. Hej, to si vezmu za... Maky, teď to jde krásně dolů. Jo. Ale pozor, teď ještě od láva. Já vidím. Kde jsi vzal tu kůži? No, já nevím, tady byla. Jestli třeba nevypadla ze mě, jak jsem tady umřel. A to by byla jako sranda, kdyby to tak fakt jako fungovalo. Zombák, za náma. Tak ho schod do lávy. No, on je nahoře, ale... Tak máš mě. Dobrý, je mrtvej. Tak, rychle torčky, super. No, dolů bychom možná mohli chtít. Já bych chtěl dostat někam dole najít diamanty. Jasný. Na jaký bychom vůbec layeru? Teďka já jsem 14. Jo, takže já si myslím, že možná by tady někde mohly být potom diamanty. V podstatě, když tady vidím lávu, nechceš to okopat kolem ní? My jsme jo, tady vždycky... ona tady je už ta... Láva tohleta, už ta celková. Právě, tady máme lávový jezírko. Teď koukám, co to je, bazalt, jo, mám tady bazalt, já tady hodím vodu. Kterou jsme si právě vzali sebou. Schválně tady zkusím kolem toho takhle trošičku prokopat, třeba se nám tady objeví i nějaká nová čestka, jo, nebo čestka, kejvka. Ale to bude spíš asi jako náhoda. Už jsem je zničil krumpař, ještě mám jeden. A kde jsi? Na druhé straně od tebe. Je tak. Ale nevypadá to, že by tady teda něco bylo. Tak jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Sad tam je, co najdem. Počkej, než si tam dostane Maky chvilku. Neříkej mi, že se na mě portneš. Jo, už jsem se portnul. Počkej, chvilku tady to střihnem. Najdem nějakou hezkou kejvku, jo, nejdřív. Tady jsme byli. Ne, nebyli? Tady jsme nebyli. Jsme šli nahoru. Tak jo, máme tady něco novýho? Je, pozor, creeper, za náma, rychle. Jo, to je ten červený. Ne, nebyl zelený, on jenom zčervenal. Aha. No to je jedno, ale normální creeper tohle nedělá. Aha. No jako je jiný. Hele, zase další ember, tak já ho beru. Okay. Protože fakt jako sorry, ale nevím k čemu ten ember je, ale...
Já si myslím, že je fajn, že ho budeme mít, určitě si z toho potom můžeme něco udělat. Maki tady bere zlato, já se jdu kouknout dál, mám tady redstone, ten se bude hodit. Oh, to je hezký. Já už redstone nějaký mám. Je, máme tady hezkou kejvku takovou. Jo? Mhm, mě se to líbí. A máme růžovou houbu. Pink shimmering mushroom. Tak tu si taky vezmu. Jo, já beru redstone. Jinak, co jsem se tak koukal, jak jsme to minule si koupili teda mining hut lidi, tak je tam nová věcička. Jo, mám tu houbu, vezmu jo. Je tam nová věcička, je tam takový ten vrták. Je docela drahej na jednu stranu, ale chtěl bych vám říct, že je poháněný redstonem, mám takový dojem. Jo. Buď je poháněný redstonem, nebo teďko si možná kecám, já teďko nevím. Kupa, já si říkám, jestli náhodou říkám blbost, no ale nevím. Viděl jsem tam něco s redstonem, že tam červeně svítí, jo, takže je možný, že jo. Dáme další ember, tak jo. Maky je nejlepší tohle? Ale tak ty máš vodu, ne já si tak musím poradit. Stačí říct. O, pozor, oh, creeper s očima, pozor. Je! Já jsem spadnul do lávy. Je, a Maki byla odstřelena. Dobrá. Jejda, já mám celkem dost málo hápek. Hungru. Takže já se radši najím. Chviličku Maki, taková přestávka na jídlo. Bysme mohla, možná mohli udělat. Nebo... Cyklu, my jsme to už prošli celý. Dobře, nic není? Ne. Je. Jo, jo, ember já vemu. To je takový naprd, že jako v podstatě potom už nic není. Já jsem se těšil z toho, že to bude taková hezká kejvka, ono prdlajs. Takže jdeme zase hledat něco nového, no lidi. Jako, je to tady docela velký, my jsme v podstatě tady někdy jen zahnuli. Jo, my jsme, co? Co? Ty vlastně máš takovejhle ten, ty máš takovejhle ten cave systém, já jsem si no, pár říkal. Jenom tak... potřebuji pak zadělat tu hlavu. Hlavu? No, tak aby tady nebylo místo. Jo, takhle. No tak já jdi do zakopu. Ok. Tak máme 12 minut. Super. Tady bych to asi teďko střihnul. No. Tak já půjdu na druhou stranu. Ne, můžeš vedle mě. No tak, abychom našli kejvku, spíš mě jde jo, o to. Jo, tady jsem... Já mám dojem, že na tomhle tom, možná když půjdu tady tudy Maki, takže najdu něco, co mi ukazuje se na mapě. Já to zkusím. Maki, něco jsem našel! A je to důležitý? No jako kejvka. Tak už jedu. Už jedu. jdu se schválně kouknout dolů, mám tady... No, to bude pěkný, Maki. Jo? Jo. Ale moc nemám už jídla, nemám skočit na hru pro jídlo. Ale já mám, v pohodě. Jo? Já ti dám, nebo já se najím za tebe, jo? Cože? Co jako najím místo tebe? Na tvojí počest se tady dám tomato. Jo, slyším pavouka, ty mi tady vůbec neděláš hezkou kejvku, teda na. Hezkou tu, ani mi to neosvětluješ, no to je hrozný. No, to si vem, a jestli chceš ještě tady jabko. Já mám strašně moc věcí. Jej, okej. Okay. Hej, lapis máme tady, jo? Takže to bychom možná mohli vzít. Je, a rozbil se mi krumpáč. Ježiš. OK, tak jo, Maki se rozbil krumpáč, to je pěkně na prd. Hele, buď půjdeme tady tou lávou, anebo můžeme jít tady tudy, kde to vede teda někam zase dál. Tady máme další, a když to tady to končí, tak to končí Maki, takže tady nic není. Já tady vezmu jenom jediný iron, který tady takhle nahoře visí, ale půjdeme přes teda tu lávu. Já vezmu ty irony tady. To se určitě bude hodit. Tak, šup. Good. Dobré. Tak šup, voda. Jedu. Jo, potřebuješ vodu, já vím, pardon, já ji tam nedal. Jedu. Už jdu. Zdržuješ. Ježišmarja. Onem. Dobrý, jdeme dál. Já fakt doufám, dávej torčky potom. Já fakt jenom doufám, že tady bude opravdu diamant nějaký, prosím. Že by si taky chtěl jako narazit na diamant jako já, jo? Aha. Ty neslyšíš to. Jo, je to divný, je to podle mě tady někde za rohem, vem gold, když no, tak. No nemůžu. Proč ne? No nemám čím kopat, ne? Ježišmarja. Tak to seber, prosím. Máš určitě místo, tady vezmu ještě gold. Tím, že do toho budeš flákat rukou, tak tomu nepomůžeš. Já ti to ukazuju. Ok, tak pozor, voda.
Tady musíme zničit tyhle ty blbosti. A dáme se znova vodu. Jak si na čisto ještě vzala, že jo? Ježišmarja, ok. Takhle. A jo, vypadá to být v pohodě. Zatím teda žádný diamanty, bohužel. Maky, nesměj se mi, já chci diamanty. Tam se šel. Vedle tebe jsem. Tam pozor je creeper. Toto nevypadá moc dobře. Tak pojď doprava. Asi půjdem. Si vezmu rychle tady tohleto tak. Lapis. Máme tady tu. Pavouci. Maky, máme tady tu, jak se to jmenuje, revín. Taková ta... Ano, kurva, kolik jich má těch očí. Co je? On má... A jo? What? Zmutovaný pavouk. Zap to! Je mrtvej. Co to sakra bylo? No to nevím, ale bylo to dost nechutně. Představila jsem si Simpsonovi, jak tam mají tu... Taková ta ryba, viď? Jo, teďka nedávno dávali díl. Ty jo, hej, ale musím říct, že tady to je docela velký. Pozor, pozor. Vykopej to. Sakr, proč tady těch kytek je tak hodně? Čekej, co tady máš? No tohle. Jo, tohle to zelený. No já vůbec nevím, k čemu to je. Lidi, když tak nám napište do komentářů, k čemu tady ta věcička je, ale já to vůbec teda nevím. Koukal jsem se na to a přijde mi, že to je úplně dodání k ničemu, ale i tak to beru. Dobře. Pozor, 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 malej zombík. Vypadni. Creeper. Já vím. Je po něm, dobrý. Ty, Mara, proč běháš tak rychle? Jen tak. Je další houba. Black Shimmering Shoe. Já si je všechny beru. Ber to všechno. Se mi skoro nic nevejde do inventáře, ale beru. Ber to všechno. Dobře. Tady další ten peridot. Další peridot. Hej, ono se to fakt normálně spavnuje jenom dole. Mám? Cože? Nemám. Jem se, a to vezmu. Abyste řekla, že jsem to tady nechal. Hele, máme pod sebou vodu a zároveň i creepera. Jo. Tak asi půjdeme dolů, si myslím. To tady potom dál prohledat. Ok. Ty, tady to fakt ale obří, musím říct. Jsem rád, že jsme našli tohleto místo, ale ještě by to bylo lepší, kdyby jsme měli ty diamanty. Další, beru. Dobroš. Přeskákej to v klidu. Pozor, se sebou, s tebou. Mám malý hápek. Zapě, pozor. To bylo dobrý. Wow, on byl zrovna v tu... zrovna v tom tom, že to chtěl se vyvolknout. Ale mám lapis, počkej, já si musím udělat torčky. Počkej, pozor, sniper duel bude. Je tady lapis. Pozor. No, paráda, no. Ten umřel. Já zrovna portnu na maky. Vem nahoře, prosím, ten. Udělej krumpáč. Já jsem zrovna už se portnul. Tak vykopneš tady ten lapis? Jdu na to. Jdu na to, jdu na to. Šup. Tak. Ty asi nemáš žádný dřevo, viď? Mám. Tak si udělej krafťák. No to jo, ale já bych to potřeba ještě vypálit. Kámen máme. Víš. Kol taky. No, tak kdyby si nebyl zbrklý, tak bys ho vzal nahoře. Takže je to tvoje vina. Aha. Super, no. Není zač. Ale creeper. Jak kouká těma očima, boha. Čeká, já se střelím. Pavouk! Kde? Pod tebou. Kde? Pod tebou, tam. Jo, pod tebou, já jsem myslel, že za mnou. Šmáli si, že hluchy, to je hrozný. Hluchota. Creeper. Já vím, všechno musím zabít, musím odpracovat všechno. Ano. Dobrý. Co máme tady? Prosím, prosím, ne, nejde nic. U toho marlbu jsme právě předtím takhle našli, že jo, ty diamanty, škoda, že tady nejsou nikde. Smůla to. Jak ty diamanty, lidi? Obě dostaneš. Creeper! Jenom zabi. Prdni. Prdni? Jo, ať bouchne. Jo. Co si říkal, co jako tím má na mysli? Je, pozor. Dobré. Teď tu věcičku další, co tam máš dále? Už nic? Zlato. Tak, gold vezmu.
Nice. Je teda teda škoda, že jako není nějak extra jako víc těch oreček. Já jsem si myslel, že by třeba mohlo být Bendo. Víc. No. Já vím. Chceš tam? Jo. Já si to myslel. Tak můžeme jít buď tudy, anebo tady tudy, Maky. Já jsem tady měl jako jinou cestičku právě. Vendo. No. Co pak? Ty zabij. Ne, co jako? Jenom ti to oznamuji. Jo takhle, jakože za chvilku umřeš. Ne. Že mám 3 srdíčka. Dobrý. Já ti jdu pomoct, no. Dobrý. Pojď za mnou. Pozor. Bumbác. To je vlastně vždycky jako úplně, ty oči mu úplně jakože... Vylezou. Jo! To je pravda, no. Hele, uděláme si cestu. Dám sem vodu. Tak, osvětlíme si to trošku. Jdeme dolů. Good. Tady by fakt podle mě mohly být diamanty u tohohle. Žád si s těma diamantama hroznej. Já chci diamanty, boha! Já bych to chtěla. A jako ticho. Jako lidi neříkejte, že byste nechtěli, aby jsme získali diamanty další. Já už jsem si je získala. A ty jsou naše, víš o tom? Ne, ne, ty jsou moje. Ne, ty jsou naše. Ty jsou moje. Naše. Moje. Ne, Jo. Nic takovýho. Maky kouká nahoru, nevím, co je nahoře tak zajímavýho. Chci si pohodlně sednout. Jo, takhle. Je to tady! Mám svoje diamanty. A ty jsou ale naše. Ne, ty jsou moje, ne, já jsem si je našel. Naše. Lidi, slyšeli jste to, předtím tam ty diamanty byly Maky. Ale protože jsem je našla já. Já tyhle ty jsem našel já. Tady jsem zas našel já. Tak je vykopej. Na, tady si vem kytky a vem si to vzniť. Pozor, zombík. Ještě. Dobrý, tohle další zombík. Tak jo, vykopu si diamanty, kolik tam bude, schválně, prosím, ať těch je víc, jak měla Maky. Prosím, prosím. Jenom 4. Dáš mi ty kytky? Jo. Vem si to. Zhažer si to. Good. Tak, dobrý, ještě bychom teda mohli tady trošičku... obkouknout, jestli tady třeba náhodou ještě něco nebude, ale jo, já slyším bičku, no. Jaha, on se spavnula tady? Ne, spadla ze zhora. Chudák. Chudák, holka. Takže asi tak, no. Hele, já nevím, kolik toho máme, Maky, kolik máš ironu? 31. Je 36, mám 13 goldů. Možná bychom ještě mohli tady nabrat všechny ten iron, co tady máme, a asi půjdeme nahoru. Tak nabírej. Tak jo lidi, jsme konečně doma, nabrali jsme teda nějaký ještě ty věci, co tam teda byly. A minule jsme slibovali, že to tady osvítíme. Jak jsme to tady ještě neosvítili, tak se nám to teďko, nebo momentálně teďko začínáme jako tady trošičku osvícovat, protože máme docela dost torček. Takže asi takhle. Že šup, to tady ještě můžeme teďko krásně osvítit. A protože těch zombíků a všeho možného se tady spavnuje hrozně moc. Je vždycky šílený. No, my bychom možná mohli ještě zasadit nějaký nový věci, protože minule, ještě než jsme to teda začali tady, Ječko, možná chceš pomoct? Ne, co jako? Škoda. Ty jsi s ním chtěla hrát sama, viď? No samozřejmě. Takže tak, a minule, jak jsme to začali, tak teda to, tak jsme tady, jak jsem tady teda jako sebral ještě nějaký věci, které bychom buď mohli prodat, aby jsme viděli nějaký peníze, nebo uvidíme ještě, no. Šup, ty zmizní, kámo. Good. Dobré. Mě by zajímalo, k čemu je ten ember ještě, rychlosti dám na to účko. Koukni se. Můžeš to udělat teda block of ember. Teď koukám, že z nějakých jiných teda můžu potom vykrašit terasical artefakt nějaký. S tím block of emberem teda, no, nemůžeme s tím dělat vůbec nic. Tak je tady tohleto jenom? Aha. No a na to potřebujeme nějaký jiný, tím pádem já ten ember nepotřebuju vůbec jako tolik toho. My máme 8 emberů a to nám stačí. To je úplně zbytečného dalšího brát, takže asi tak. Takže já ho tady jen šoupnu. Když uvidíš Ember Maky, tak ho nebrat, jo? Dobře. Je to fakt zbytečnost. Tak. A ještě jste nám říkali, že tady z té Inferium Essence si můžeme potom teda vykraftit nějaký další věci, jako nějaký armor a takhle. Takže byste se na to ještě mohli kouknout, z čeho se to v podstatě dělá. Koukám, že jo, z toho si můžete vykraftit blok.
z toho bloku nějaký grow accelerator, grows plants above it faster, what the fuck, nevím, erkem můžeme, no takhle, kouknu se spíš, inferium, to je ono, takže máme tady inferium sword, ten se dá udělat jak, přes crafting potřebuješ inferium ingot, to je nějaký tool core dokonce potřebujeme, wow, base essence ingot, jak se tohoto všechno dělá do háje. Přes furnensku nějak, ty, hej, tak ty je nějaká dokonce ještě zajímavá furnenska, nějaká nová maky. No, to bude ještě docela zajímavý, aby se přiznal, crafting a furnens, jasně. Ale, potřebujeme ten ingot, potřebujeme base essence ingot, tak to je zase z čeho? Z ironového ingotu a prosperity shardu. A prosperity shard to musíme teda někde najít. Že to můžeme koupit právě u toho blacksmitha. Jo, jo, zase to jsou vlastně tak propojený mody, ty kráso. No ok, v tom případě já příště... Já mám zahrádku. Cože máš? Už mám zahrádku. Jo, zahrádku. Up. Parada. Takže si příště asi to, příště si asi uděláme teda blacksmitha, aby jsme mohli teda u něj kupovat zase nějaký nový věci. Okay. A tady bych to asi ukončil. Takže asi tak, lidi, doufám, že se vám líbilo, jak jsme dneska teda minovali. Chtěl to takovej chillovej díl, kde si prostě budeme zase chvilku něco dělat jiného než jako farmaření. Takže doufám, že vám to nevadí. A my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu, konkrétně teda u Maky v pátek. Ano. Takže jo, čus! Čus!